Já vás zdravím u nového videa se s mým bráchou. Čau. Potom jsme před chvilku zkoušeli, nedali jsme, chytli jsme houbu. Nějaký Čiči mě pozval do cechu, prej za to, že mi pošle menší SMS-ku. Možná bude soutěž o nějakou postavu, tak se podíváme do čaroobchodu. Jo. Co se tam ještě dneska nedíval. Výdrž, jo, zbrojerná, co pak tady máme? Docela by se mi hodily nový rukavky na inteligenci. Ale mohli bychom za tu houbičku zkusit taky to podzemí. Ne, já to budu šetřit na Gryffina asi. Ale tak může, jenže mi se do toho moc nechce. Dáme si arenku. Jaký je Loki 91? 96. Ale. No, tak na ty dvě. Super, tak jsem ho sundal. Co pak tu máme dál? Dáme si hospodu. Dneska brácha celou touhu neoddělal. Jo, a jinak co se změnilo od posledního dílu? Udělal jsem level 99. Mám 8 odběrů. To mi teda překvapilo. Jo, a bude za 20 odběrů. Dáme speciální video. Jo. Jo. Tak a ještě k tomu, jak bude to s těma 20 odběrama, snad to, tak odebírejte, abyste viděli co nejrychlejší level 100. Jinak, mám líky jsem si koupil, teď mám nějaké záložní, protože mi padly. Lítka. Půjde se podívat na jiný svět. Jo. A toto je s16.cvgame.cz, kde máme mental.cz, která je mentální lama a má tady 29 houbiček. Vůbec ani nehraju, jenom když mi dojde touha. Si hospodku. Tak. Má to tady nějaký zvíře, bych chtěl koupit Gryffina. Ale no nic, no. No já to je vlastně, tak počkat, tak dáme nejdřív arenku. Nějaká jednička. Snad to dáme. To může být kouzelný. O, nečekaně jsme vyhráli. Tak si dáme tu hospodu. Tak a půjdeme se podívat ještě na S2. Tady na postavu Pictus, která je myslím level 10. Nevím, nechci kecat. Myslím, že 10. Taky jsem za ní trošku hrál. Má 2 houby. A má Gryffina. Nebo draku. Jo, Gryffina, draka, má draku. No, Gryffina, 2 dní ještě. Má vlastní cech magie prdu, který jsem vytvořil. Jenom abych dostával hodně zlaťáků a XPček. Měli jsme nějak... No tak to je teda fakt trapák. Tento cech je prostě lámský, jenom aby jsem měl nějaký zlato, XP. Tak si dáme arenku, že jo? Jo. Na půlku. Se divím, že jsi mi taková lama postavila. Nějaký stříbro, arenka, hospoda, si hospodu první. 3,45, no. Tak to tak vydržíte s náma. Snad, že jo, brácha. Jo. A budeme mít klíč od podzemí. Já to asi zastavím. A u poslední minuty, ne, 5 sekund, tak dáme závěrečný souboj. OK, tak já to pro vás zastavím a vy to uvidíte právě teď.
Tak jo, takže my jsme zpět, zatím jsme byli na vecku, na pice, nebo jak tady. No, dál jsme se v Sačině, 3-4 minutky, no. Toto je epický okamžik, který přeskočíme. Wow, houbička. Čemu? Nesvědčený klíč od katakomb. Klíč, od čeho asi bude. Já nevím, co ty. Taky nevím. Dál zkusíme pod zemi. Oh! Ti mrtví jsou překvapivě živí. Strašidlo. Zkusíme ho. Jo. Jo, nechávám docela málo. Tak ho ještě zkusíme za houbičku. Ještě jednu, že jo? Jo. Oh, jo, yes! Ano, Yes. Boj brácho, plásnem si. Jo! Zvali jsme jedno podzim, ale nepadl žádný epík. No ne. Ještě se podívám do zbrojírny. Tady mám nějaký tričko. No, tady jsme se dívali. Já věděl, že má. A co tady mám? Kostlivec. Ten je těžký, a Jo. je. Vidíš. Aha, takže to. Co on je? On je varno, takže všechno dáme do. Síly. Nebo ne, budeme ho když tak zkoušet. No nic, a co tady mám? Jo, na mentolový brad jsme dobojovali, o tady přece houbiček. Takže koupíme možná kryfa, se domluvíme ve škole s klukama. Tak já se pro to video s váma loučím, i můj brácha. Takže se mějte a u dalšího videa zase s mým bráchou. Čau! Čau.